Svobodu nejlépe člověk pozná ve chvíli, kdy ji ztratí. Takže my jsme zbytek Plastic People of the Universe. Kdybychom si hráli nějak, tak to by ještě možná přežili, ale to, že je spousta dalších mladých lidí nebo dalších lidí to začalo dělat stejným způsobem. Velké shromáždění dlouhovlasých kluků a v té době to samozřejmě nepůsobilo dobře. To rozhodnutí bylo tak, že ty lidi prostě jako zmasakrou, by se dalo říct, nebo zmátěj minimálně. Jedna z takových holek, který tam s námi byli, byla a ona jenom přišla k nějakému policajtovi a řekla, proč ty lidi mlátíte? No tak 14 dní seděla v Budějovicích ve vazbě. Pořád to jsme nebyli žádný revolucionáři, ale jenom jsme si dělali tak, jako co nás bavilo, co jsme chtěli a podle svýho. A já osobně jsem měl největší stres, teda když jsme byli ve vazbě a teďka přišly jako papíry od soudu, že bude ten proces. Jo, a to byla velice stresová situace pro mě. Takže ještě hrajeme a ještě se pokusíme